z zvídavci a zvědavky, vítá vás u dalšího dílu Divočiny z Ostrova, u 6. Nechybí samozřejmě Vláďa, ahoj Vláďo, šampion. Čau, čau, ahoj lidi. Vláďo, řekni mi, proč tenhle díl bude takový jiný. Jsme tady bez hosta, ten důvod, proč tady nemáme hosta, je asi jasný. Snažili jsme se domluvit na tom, že bychom chtěli mít hosta, který reprezentuje to, co bychom jako fanoušci očekávali v Survivoru. Zatím to splňovala určitě Denisa. Ano. Taky jsme chtěli kačku, ale tam se to nespojilo s termínem, kde natáčíme my. A z toho zbytku bychom nejvíc stále asi o Sebastiána a tam to bude v jednání teprve. Takže dneska bude prostor zrekapitulovat, co se dělo, a možná i bude víc času probrat ty moje tabulky. No to určitě bude. Vezmeme si každýho hráče, nikoho nevynecháme, kdo vlastně už byl, nebo ještě tam stále je. A tak mi řekni, máme za sebou 12 dílů. Tví pocity na letošní řadu. Je to těžký. <laughs> je to těžký. A to jsem fakt jako opravdu velký fanoušek té show a asi budu opakovat to, co jsem si i přečet na internetu. Uh... Někdy se stane, že člověk přetočí, někdy se stane, že člověk si jako odskočí na chvilku, chybí tam ten drive a ten důvod je jasný protože tušíme, kdo bude tím, kdo tu hru opustí. Chybí tam to napětí, který má být vlastně až do poslední chvíle, kdy má ten týden pro nás, ten týden být zakončený tím, že ve středu bude obrovský finále a duel, kde budou dva lidi bojovat prostě jako ze všech sil o to, aby tam v té soutěži mohli zůstat a místo toho my vlastně jenom přetrpíme to, že víme, že někdo chce jít domů, což tu hru uh, strašně kazí. Ty jako šampion první řady kdyby jsi tam teďka vlezl, co bys jim poradil? A co víc snaží a to nevzdávají, to je samozřejmý, ale co bys, co bys vlastně jim dal jako tu, tu, hlavní radu? Já teda doufám, že odešli už všichni ty, co si prošli tím uh, asi zjištěním, že Survivor opravdu není úplně jednoduchá hra a že přecenili svoje síly nebo že na to nejsou dostatečně mentálně nastaveny. Já nevím, co všechno zatím prostě může být, mm -hmm a, musím říct, že to zachraňuje ten zbytek hráčů, protože myslím si, že z těch ostatních hráčů to snad nikdo nevzdá. Já jako doufám v to pevně, jo, protože ty naše nervy už jsou opravdu jako pomalu jako na dranc. Uh, vím, že hodně lidí si myslí, že, jako hon, že Ondra je ten, který s tím může jako hodně moc udělat, ale on má taky své omezené možnosti, ale záměrně jsem hodně sledoval Ondru včera. Uh, při kmenové radě a nebo potom při tom duelu těch tří hráčů, oni tomu chtějí říkat truel, dobrá, budeme, budeme u toho z toho technického termínu. A asi bych si dovedl představit, že by mohl jako vybouchnout ještě víc. Uh, možná, že v záběrech není třeba úplně všechno, co se tam dostalo, anebo díky tomu, že už to očekával taky delší dobu, tak už s těma emocema byl jakoby na tom jako líp. Mě osobně hrozně moc to nakonec protože sám je fanoušek tady té soutěže a ve finále moderátor tam prosí v uvozovkách lidi, aby tam zůstali. Vlastně ty hráči mají být na motivování, že už se tam konečně dostali a, a že to urvou a že udělají tu největší show. Nakonec největší show je samozřejmě Jack, k němu se ještě dostaneme, ale největší, vlastně já jako fanoušek už koukám na každý díl, tak do teďka vypadne kdo teď, to, to teďka vzdá. A už na to koukám trošku pesimisticky. Uh, popravdě. Buďme upřímní, oni to bourají trošku ty sociální sítě. Když Survivor začínal, tak žádný sociální sítě nebyly a ty lidi, hmm. co byli v televizi, tak měli nějaký cíl, prostě dostat se co nejdá. Měli zážitek z toho, že byli v Survivoru. Dneska ty lidi opouštějí tu show s tím, že byli zvědětelnění, že jim byl daný prostor v televizi a toho prostoru potom využívají i po té show. Hmm. A tam tam bych já asi jako tro, trošku víc jako tlačil na pilu, že hráčům, který dobrovolně opustí tu reality show, tak bych jako toho prostoru jim tolik nedával a naopak bych cenil ty hráče, kteří tam jako zůstali. Jo. A tady to, to nevidím. Vidím pořád, že prostě všichni ty hráči bez ohledu na to, jak zahráli, tak vlastně toho prostoru dostávají stejně, což mi nepřijde úplně fér. Ve finále vyhraje ten, kdo se nevzdá. Uh, Hele, já je nezatracuju. Já si myslím, že těch adeptů, kteří se poperou o to vítězství, je naštěstí opravdu dost, mm -hmm. ale je pravda, že ten začátek, když ti takhle, jako někdo, ještě jako pochopím, když někdo odejde, protože medical health, špatný prostě, řeknou ti, musíš odejít. Tudíž, jako kmenová rada, kde je rozhodnuto, kdo chce jít domů, stejně tak jako potom. Odehrát teda nějak duel, ve kterém se vlastně nemusíš ani snažit, protože víš, že tam ten prohranej vlastně je nastavený. Tak uh, jak to budeš hrát? Tak ten duel si vlastně ani neužiješ. Prostě to tam odboucháš, nemáš z toho ty nervy, který bys tam měl mít. Nemusíš tam předvíst to maximum, který bys tam normálně potřeboval předvíst. Nebudou tam, nebudou tam ty nervy, které jsou s tím spojený. To znamená, tyhle teď jako od té soutěže můžu odejít, ale já chci postupovat dál. To všechno chybí, ale chybí to samozřejmě i tím divákům v té televizi. A já jako nechci ukazovat na prstem, ale tahle show si vybudovala nějaký renomé, vybudovala si ho právě tím, že má být těžká, těžká znamená třeba i to, že se ti stejská po rodině. Není to těžký, jsem na ostrově v tropickém a nejím. Toto všechno, to je jenom jeden malinký aspekt toho těžká. A mně přijde, že ty ostatní, jako ty odchody, ty důvody těch odchodů, jsou jenom o tom, jsi nedostatečně informovaný o tom, co znamená jít do Survivoru. A nebo jsi tak hloupý, když to řeknu úplně natvrdo, jo? Jak, jak může někdo prostě odejít, e, mně chybí můj život. Do toho Survivoru jdeš právě proto, že opouštíš svůj život, jdeš do jiného života a jdeš se s ním poprat. A zase úplně natvrdo, nemyslím si, že to je nezvládnutelný. Jo, jako, ano, pokud tě potkají ty zdravotní problémy, o kterých jsme se bavili, doktor řekne, hele, tvůj kotník, tvoje noha už je v pytli a v té soutěže, jako co tam držet, sedět na lavičce, to nejde. Nebo když tě chytnou nějaký extrémní želudeční problémy, chytíš nějaký hovira, který tě oslabuje. Chápu. Ale zatím ty důvody, které jsme slyšeli, tak jsou, promiň, že to tak řeknu, takovým tím únikem, abych nemusel ukázat, jak jsem slabý. No například Kaja, která byla hostem minulého dílu, tak říká, že hrála se someným prstem a že tam měla jiné nemoce a stejně byla potom do top 3 se dostala. Uh, nevzdala to a prohrála vlastně v duelu. A proto já jsem byl rád, že jsme tady Káju měli, protože já jsem Káju považoval za jednu ze skvělých hráček Survivoru, i s tím negativem, který si potom jako od těch fanoušků jako vyslechla, ale myslím si, že se postupně i jako fanoušci zvykají na tu hru, že někdo může hrát takovou tu úlisnější hru, kdy hraje na city, kdy někoho vytáčet, kdy někoho zkoušet, nebudou všichni bránci a jenom dopředu se někdo dostane. A jsem za to rád, že i v těch komentářích, který jsem si potom mohl pročítat, se těch hlasů, který řekli, Karolina hrála skvěle a měl jsem její hru rád, se ozvalo. Takže za to jsem, za to jsem vlastně i za Karolínu hrozně moc rád děkuji. Chybí mi hledání imunity. V předchozích řadách bylo, že bylo skrytá v různých soutěžích i uh, že to bylo tak méně okatý. Že teďka vlastně vidíme, že se tam někdo prochází lesem a uh, je to tak viditelný, že to by trklo i blbce, že že tady bude imunita. Jak vidíš tenhle posun, že teďka je to takový okatější, jak jsem řekl? První věc, kterou musím říct, je, že to rozdělení těch imunity na dvě půlky je sice hezká věc, ale přijde mi, že ne pro třetí řadu českého survivoru. Ty hráči ještě nejsou dostatečně znalí té hry. Přijde mi to tak. Kdyby měli jednoduchou imunitu, asi by to bylo lepší. Nevypadá to zatím na to, že by tam nějak s tím extrémně hráli a někdo na to hodně tlačil. Na druhou stranu vypadávají nám hráči zadarmo ty tu imunitu vlastně řešit ještě moc nemusíš. Ještě, ještě, nikdo na tebe neukazuje prstem, aby si najednou v tu chvíli začal řešit, hele, puč mi tu druhou imunitu, oni budou psát mě, ale nevědí, že já jí zahraju. Máme se na co těšit, ale zatím mi to přijde, že, že to tam spíš jako komplikuje tu situaci těm hráčům, alespoň těm, kteří moc nevědí o to, o co go. A nápad je to super. Ta to je otázka, jestli zrovna do téhle třetí řady, a co se týče toho hledání, já sám vím, jak to funguje. Prostě ta imunita je někde, nikdo ti neřekne, kde ty si ji prostě musíš najít. A když si ji najdeš, tak teprve pak se něco točí na kameru. Jo. V americké sérii jsem snad viděl jenom jednou, a to bylo hned úvodu, kdy Jeff ukazuje imunitu, někam ji zastrčil, ale jinak vlastně to, že se někde ta imunita objevuje, prostě musí hledat. A otázkou je, jestli ty hráči, protože se hodně mluví o imunitě, že už někdo má, tak jestli vlastně jako chápou, že by tam mohla být další, protože nikdy nevíš, kolik jich ve hře a ty energie nemáš tolik, aby si jako ztrácel energii jenom tím, že budeš pořád něco hledat. Já jsem byl blbeček, který věděl, že to je mínus hledat imunitu, ale já jsem si chtěl splnit ten bod, jako když už jsem Survivor, tak bych ji chtěl někdy najít. Jo? Hlavně, jak jsem říkal, ten můj oblíbený hráč Russell, který vždycky našel, tak jako, že si lusknul prstem, jenom se tak nějak monik. podíval, řekl si, tamhle by mohla být a našel Já jsem vlastně chtěl zopakovat to samé, já jsem si chtěl říct, to mě přece musí trknout, stačí prostě jenom jako koukat očima a když uvidím, že je někde něco jinak. No nebylo to moc jednoduchý. Uh, takže otázka je, jak hodně ten člověk to, to nasazení v sobě by má, jaký, jaký má by ten, ten tah na tu branku. Já jsem ho měl extrémní. Jako fakt jsem měl extrémní touhu najít imunitu, až jako myslím si, že až abnormální. Proto jim to nevyčítám, že to hledají. Já, já jsem si prostě chtěl jenom nějak asi nafouknout to své ego a říct jednou, já ji našel, já jsem tam byl, ale pro spoustu lidí to nemusí být vůbec důležitý. Vždycky mě zajímalo ty imunity, že jste tam v jedné skupince. Teďka ty logicky vidíš, že jeden je pryč nebo že dva jsou někde jinde, tak si musí říkat, že hele, hledá imunitu a co když ji teďka našel a už si na něj dáváš pozor. Nebo jak, jak to na tom ostrově chodí? První věc, která mě napadla, když jsem dlouho imunitu nemohl najít, je, že už ji někdo asi našel. To je první věc. Jako, hledáš něco, ale vlastně nevíš, jestli to vůbec můžeš najít. To je na tom to nejhorší, co je při hledání imunity. Mm. Další věc, napadá ti, že ta imunita může být někde v místě, kde vlastně furt jste a jenom doufáš, že bude v okamžik, kdy zrovna všichni budou pryč, třeba že někdo řekne, pojďme se koupat. A ty řekneš, jo, jo, dobrý, tak já za chvilku přijdu. A máš minutu na to, aby si prohledal místo, kde vlastně normálně všichni jsou. Když chceš mít jistotu, že nikdo nebude mít žádný podezření, můžeš využít třeba toho, že chodíš na záchod, tak jako chodíš běžně, ale tentokrát půjdeš jednou na, na blind a půjdeš při tom hledat imunitu. Jakoby, jo. Ten, ten, prostor je relativně velký na to, aby se s ním strafil těm hráčům. Není to o tom, že, by, by ti měli furt, furt, na očích. Takže když jsi hledal dio, tak se nebal, že hleď. Nebo víš, jako furt si to nedokážu představit. Teďka bych hledal imunitu, například, že bych nikam v lese, teďka bych zapomněl na čas, furt bych to hledal. Ale říkal... já ti neřeknu svoji taktiku, jak jsem ji hledal. Ne? Můžeš to zkusit. <laughs> ne, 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 má to svoje jako úskalí, musí musíš si, musíš umět hlídat, uh, kdy je ta vhodná doba, kdy ti to neudělá terč na zádech. Najdi, sleduj, hodnoť, bach Kinobox, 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 Kinobox. Pojďme teďka na každého hráče. Půjdeme asi postupně. Michal, Mr. Gordon Ticket. Co jsi vlastně na něm říkal? OK, nebyl tam, byl tam jeden den, chudák, měl fakt smůlu, myslím, že se připravoval i na to a byl takový velký nadšenec, aspoň v začátku to tak vypadalo. Vlastně si pamatuju hlavně to jeho odchod, kde se vybarvil, že by mohl být vtipný, že by mohl být showman, a, ale díky tomu, že víme, že prostě dostal pozvánku do další řady, tak ho takhle vypouštím a pro mě bude důležitý až, až, až v další řadě, až bude něco hrát. Adela, pátý den. Adela zklamání. Určitě to byla holka, která mohla, kdyby ten mindset měla nastavený, dojít někam dál, ale jako není to soutěž pro každého. Mrzí mě to, protože vím, že uh, mi říkala, jak velký jsem to pro ní byl. Pak mi dokonce připomínala, že s námi letěla v naší sérii v letadle, uh, že měla možnost to zažít jako jako ten influencer, že tam spolu strávili jeden den. Ale jeden den je prostě něco jiného, než tam potom opravdu být na ostrov té hře, takže jí to jsem no. Kateřina měla být hostem. Kačka mě hrozně mrzí, že v sérii, kde to všichni vzdávají, tak odejde hráč, který tam chtěl být. Ale o to víc mě zaráží, jaká zatím byla teda to sociální hra, že se neuměla protlouct přes, uh, přes to, že ví, že tam stačí lehce někoho naťuknout a on to vzdá. Jo? Uh, ale mrzí mě, mrzí mě, že člověk, který se konečně dostane do sudba tak vypadne takhle brzo. No 14. den. 15. 14. STESK po rodině, po dětech. Já to mám těžký trošku s tou empatí. Vím, co je to STESK. Mně se tam stejskalo hrozně moc. Bylo to to nejtěžší, co jsem zažil. Ale já jsem měl ten mindset nastavený, že když jsem v survivor, tak jsem v survivor a jako jsou to tři měsíce. To prostě se dá dát. jo. A přesto prostě ten její odchod, mně to nepřijde, jako že by to byl zrovna průšich. Ona si stěžovala samozřejmě i na nějaké zdravotní problémy. Ano. A pokud do toho vstupují teda i ty problémy, tak, tak se nedá nic dělat. Zdraví je jenom jedno. Já musím říct, že na začátku jsem se na ní koukal trošku s předsudkama, ale v pozdějších dílech, jak tam byla díl a díl, tak se mi líbila byla a začal jsem mi pomáhat i fandit. Škoda škoda, to, škoda toho zranění samozřejmě. Měla i čísla. Ona byla určitě člověk, na kterého byly lidi zvědaví a věřím tomu, že každá mamina, která má doma děti, tak se s ní určitě jako hned souzněla mm -hmm. a měla být tou osobou, kterou bude postupně fandit. Proto říkám, je ten odchod v mrzí z pohledu toho, že ten mindset měl být nastavený já tady nejsem jenom jako Ornella, ale já jsem tady někdo, za kým je spoustu fanoušků, který musím já tím svým výkonem a tím, že tady budu uh, uspokojit. A to mě vlastně chybí u většiny těch lidí, kteří odchází, kašlou vůbec na ty fanoušky. Jo, oni, mě dokonce mě přišlo včera, že se omlouvá Ondrovi, ale on jako zrovna Ondrovi, to bys musel obejít dalších jako 100 000 sto, sto lidí, kteří na to koukají a všem se omluvit. Všem kazí hru, ale Ondrovi se omluvíš. Jo? ale ty si nemůžeš představit, ty davy zatím, to mě hrozně štve, no. Tak tady jsem se chtěl aspoň kochat nějakýma hezkýma plavkama, když už ne výkonem ve hrách, ale ona nebyla vůbec špatná ve hrách. Ale proč tam šla jako je vidět e, po Survivoru, takže za mě není vůbec jako o čem co mluvit. Ta hráčka přelestila podle mě casting a celou produkci, udělala, co potřebovala a přinesla jí to, co chtěla. Ovšem ne nám, fanouškům Survivoru. Já jsem se ani těšil, popravdě, protože si pamatuju na začátku, že když nebyla v těch úvodech, tak všichni nebo většina fanoušků tam psalo, kde je, kde je, kde je a všichni čekají OK, čekají nějakou kontroverzi, ale, ale čekali na ní, vysloveně chtěli ji vidět v týře. No, bohužel rozhodli podle mě čísla Instagramu a věřím tomu, že holek jako je Rachel je strašně moc, který by v tom Survivoru předvedl rozhodně lepší show, akorát by se prostě muselo šáhnout do nejm lidí. A otázkou je, to jsme tady probírali, jestli to bez těch celebrity jde točit. Denisa, 20 dní? 20 dní je to už je třetina, dalo by se říct. Počítáme teda, že tam budou víc než 70, tak lehce, lehce ve třetině. A měli jsme ji tady jako hosta, fantastická. Musím říct, že ten, ten jej, to její nastavení a i to prokázání toho, že Survivor má ráda a je, je skvělý. Prokázala. No, zase, no, možná lepší sociální hra, líp se v tom žebříčku vyšoupnout vejš. Myslím si, že prostor tam na to jako určitě byl. Hrála tam uh, svoji roli <coughs> Jenny, která, který za začátku věřila, myslela, myslela si, jak to zvádnou a a nakonec ne a ten Mikýš tam byl téma dlouhou do dobu. Jen je vůbec neřízená střela, za mě jako diváka super, ale myslím si, že právě jako Denisa mohla jako holka s tou Jeny navázat klidně povrchní, ale jakoby pevný vztah, jakoby fejkovej pevný vztah, mohla, mohla zkusit holčičí notu, mohla, já jako myslím si, že tam jako toho prostoru bylo víc a o to víc mě mrzí, že odešla, ale odešla se ctí, a přeju jenom to nejlepší a, a doufám, že se s ní třeba uvidím na finále. Nebo respektive, pardon, že se s ní uvidím po finále. <laughs> Sebastian, velký jméno, který vlastně v týře něco ukázal, spoustu lidí mu začal fandit nebo fandilo. Já jsem hodně věřil tomu, důl, co měl s Mikýřem. To mě, to mě bavilo ve finále i. To je jejich nějaká hymna, kterou, kterou vlastně udělali. No, ta písnička se mi zrovna moc nelíbila, uhum. ale jako svůj účel na to, aby asi nabudili kmen před samotným soupojem, to stačilo uh, naší ulici. Jo, jo, Sebastian mi hrával v autě hodně, Natálka mojeho poslouchala. Každopádně chápavý odchod. Já jsem to rozhodně chápal a myslím si, že to chápala většina lidí. To, že se někdo vůzval, já bych Survivoru zůstal, ano, to je rozhodnutí, ale tohle to rozhodnutí absolutně akceptujeme. A jak říkám, doufám, že by se nám mohlo povíst tady mít Sebastian jako hosta, protože si to zaslouží. Jakub, Jacob, Jakub Bína. Jo, tak není to asi tajemství, že mám velký problémy s uchem už a dospěl to do fáze, i hůř slyším, tomu mi neustále píská. Tenhle kluk má v obrovskou fanouškovskou základnu. Něco si vybudoval za ty léta, ačkoliv vlastně o něm nemůže říct, že to je extra celebrita. Ale já, pozor, ve svých tabulkách ho jako celebritu počítám. I když byl zráchel vlastně šoupnutý do, do kmene lovců, tak pro mě jsou to lidi, kteří jsou vlastně spíš jakoby celebritami. Jo? Takže ty čísla tam mám správně, správně zařazený. A Myslím si, že tím právě, že odešel, tak zklamal zároveň hodně lidí, kteří se na to dívali jenom kvůli němu, nebo respektive byli jejich favoritem. Já nevím, co se mu stalo s uchem, dnes nepochopil jsem, ani dneska jsem viděl nějaký termín pro, pro tu věc, která se mu děje nevidím spojitost se Survivorem, spíš vidím spojitost s tím, že on funguje taky jako muzikant. Nevím, jestli převážně jako muzikant, já mám spíš zafixovaný s pohybovou aktivitou, jako s A jestli je to ale způsob, který ho živí, tak jakoby, mě zklamal. Můj favorit to nebyl. Já jsem na něj koukal rád, byl jsem zvědavý, co všechno předvede, až na těch pět kilo, který vzdal. Nevím proč. Toto bylo velké jako zklamání z pohledu tabule, když uvidíš, tak bude další zklamání, ale jeho odchod jako, jako chápu, pokud má fungovat i po Survivoru, který fakt jako je jenom tři měsíce a pak konec a on má fungovat jako zbytek, zbytek života, má podle mě rodinu, takže potřebuje taky vydělávat peníze, trošku ji zabezpečit, mhm. taky si ten sluch potřebuje, tak za mě jako není co řešit. Za mě to velká škoda, protože tam byl z Mikýřenčin dal víc. Byli, fakt to byly partáci, takový, byli to jak bratři. Uh, bavilo mě na to se koukat. Myslel jsem si, že ve součení bude, bude takovýto nesmrtelný duo, který, prostě půjde putoval, který bude putovat dál a dál. A a Říkal, nemá žádný proteiny. Mrkový nemá proteiny. Do s mikířem, ale rozhodně byl proti polem. Jacka, jestli jsi si všiml. A to mě vlastně jako diváka... To mě bavilo. Taky bavilo. Jo, mě to bavilo. Občas to bylo přes míru, Jack má v tomhle s tom strašnou nevýhodu jazykové bariéry, protože nedovede správně argumentovat tak, jak by argumentoval, kdyby jako asi podle mě jako fungoval v češtině, nebo kdyby se spolu bavili anglicky. Jacob zpívá dokonce v angličtině, mám pocit, takže jako oni by klidně do té angličtiny přejít mohli, ale nejspíš podle mě nesmí kvůli, kvůli divákům, no aby to musela celý titulkovat, což by byl nesmysl, má to být v češtině. A, a já tady v tom případě mám blíž samozřejmě věkem k Jackovi i k tomu jako být víc v klidu. A mě by tady ta horká hlava, když to tak vezmu, taky vytáčela. Ale tak, jako když jsme slyšeli, co všechno dovede vytočit Jack, tak mrzí mě, že to tam nebude. Jako, mě to bavilo. Jackovi se ještě dostaneme, každopádně si myslím, že Jackovi se teďka ulevilo, protože to byl jeho hlavní protivník. Pojďme k poslednímu, který vlastně vypadl. Filip. A to je Filip. Nebudu prostě vymýšlet, Měl bych to asi první, kdybych tě, jako bych chtěl. Co na Filipův odchod říkáš? Protože Filip zařídil, zařídil aby tým vzdal souboj o imunitu. Na začátku jsem si myslel, že to bude kurva silný hráč. Že jsem, že jsem si říkal, ty vole, tak ten bude... choval se jako kápo, fandil jsem mu. Říkal jsem, ty jo, tohle bude, tohle bude zajímavý. Nakonec to najednou šlo úplně pádem velkým tak mě hodně mrzí to, že ještě jako měl vlastně tu nalejvárnu od Mati, který jsme tady měli a Mati ho dost jako připravoval na to, co ho v Survivoru bude čekat, takže měl obrovskou výhodu oproti všem ostatním hráčům, který takovouhle tu průpravu mít nemohli. Nebo respektive víme třeba, že i Sebastian měl nějakou průpravu, ale neměli všichni. Jo? Měl obrovskou výhodu do té hry. Fyzicky fantastické čísla, čísla má, povedl se mu vyhrát individuální imunitu, ale za mě obrovský zklamání. A i to je vlastně důvod, proč jsem o tady ani nechtěl. Protože prostě to je za mě zbabelý útěk. Jako buď to seš dobře nastavený mentálně a umíš si spočítat plusy a mínusy a rozhodneš si jít do nějaký reality show se vším tím, co ta reality show obnáší. A ta reality show obnáší, že budeš sledovaný sta tisíce lidma, u některých si získáš jejich sympatie, budou ti fandit a ty máš zase ten závazek vůči ním uh, předvádět co nejlepší hru, odplatit jim ten čas, který oni u té televize strávějí a samozřejmě je ideální, když máš ještě jako vlastní mindset, chci to vyhrát. Jsou po, moje taková televize ta že pokud, pokud prohráme, podle mě všechno, co vypouští z pusy, popírá to, co říkal na začátku. Jo, ten hráč já hraju líp, já to vyhrál, to mám nastavený, tohle, to já chci, aby moje dítě na mě bylo pišný, až na to spolu budeme koukat. No, budete spolu koukat na prvních 12 dílů. To, hele, možná se tenhle ten Survivor bude koukat spíš tak po 14. dílu dál, takže na tebe vlastně ani nikdo koukat nebude. Proč si tomu dítěti domů nepřines vítězství? Až takhle tvrdý budu chceš být na sebe hrdý, tak něco udělej. To je takové emoci, jsem zatím tady u tebe neviděl. Ale já jsem jako hrozně naštvaný, protože uh, Filip mi zkazil čtyři díly. Čtyři díly z dvanácti. To je jako sorry. Druhá věc. Vím, že chci odejít a způsobíš rádlem všechny svoje peníze rozdám ostatním z kmenu. Imunitu rozdám z kmeni. Vyhráme něco, ani nebudu jíst, protože vím, že já za týden odcházím a najím se to jsem tam taky neviděl. Co si budem, imunitu má tady doma, jo. v Česku. já uh, jo, jako tak aspoň teda místo toho vítězství a místo toho, že táta bude ve hře opravdu jako bojovat jako lev, tak jsem ti přinesl tady na šňůrce kus dřívka, dobrá oka. Tak jo, jestli tohle stačí, tak mně by to nestačilo. Filip dává vyjádření teďka na své sociální sítě, kde tam říkal, že střih z něj udělal takového bedgaje. Uh, co si vlastně i ty o tom střehu myslíš? Myslíš, že to je, uh, myslí, že to je pravda, co říká? Hle, jako že, bad guy je z něj udělal. Žijeme v době, kdy i špatný hrdinu můžeš mít rád jako, jako hrdinu a můžeš mu fandit. Je to jeho chování pořád neodrazovalo od jeho hry, Uh, jako jasně, pořád jsem si musel určitým způsobem dávat před oči ten filtr. Hele, je to ještě hodně mladý kluk, ještě je to Janek. Jo, ještě jako to, to téma úplně v té hlavě všechno srovnaný, tak jak by měl mít. I když z jeho pohledu hra byla perfektní a hlavě to měl srovnaný, tak fakt neměl, to jako jsme mohli vidět. Ale mě tam vlastně bude chybět. Je to strašně štve. Proto říkám, děkuji ti, že jsme zkazil čtyři díly. Hmm. Jako, promiň, uh, vydržet. 70, 80, nevím, jak dlouho tam jedou, 70, něco přes 70 no dejme tomu. Jo. Vydržet 70 dní v nějaký reality show není nadlidský výkon. Pokud seš takhle namakaný kluk, ty vole, všechno ti hraje do rukou. Matěj ho připravoval na to, co ho tam čeká. Měl vlastně esa v ruce. Jenom s nima dobře hrát. A hele, víš co, on s rodinou je vlastně důležitý. Kluci hoří, hele kluci, a už tady tu hadici držím, ale asi dvě hodiny a víte co, já mám doma rodinu. Já jsem to dal slib, slib ženě, že musím být pět doma. Ty jako, já jsem to někde četl, jsem to na ale taky mě napadla ve ráno, jsem si říkal, ty a jako, když chodíme do práce, tak taky vlastně jako přicházíme o čas, který můžeme trávit s rodinou, ale je to nějaký způsob, kterým tyme tomu tu rodinu potom zabezpečujeme, vyděláváme peníze, mm -hmm. prostě, to je chodíš do práce, nebo máš nějaký jako způsob, jaký vyděláš peníze, ale prostě nikdy se tomu musíš věnovat teď jsi měl ještě to spojený s tím, že můžeš vyhrát peníze a ještě k tomu dostáváš dobrodružství, o kterém touží dalších jako tisíce lidí. A místo toho řekneme, a já to použiju to slovo jako výmluvu, já jsem si uvědomil, že čas rodiny je to nejležitější. To znamená, že ho teď nevidíme na žádném večírku, že ho nevidíme, jak jde na fotbal, že ho nevidíme, kde na hokej, že ho nevidíme, jak dělá nějaký svůj vlastní koníček. Hele, jako sorry. Jako ty dny ty jsou tam dlouhý. Opravdu ti den připadá jako mnohem delší než den. tady. To je jako bez diskuze. Ale tady všem těm ostatním se nestejská. Nechtějí být doma s rodinou, určitě chtějí, ale oni nám aspoň předvádějí to, proč tam byli, proč tam šli a proč se hlásili. A Filip tohle všechno úplně jako smáznul. Takže ačkoliv jsem jeho hru měl rád, těšil jsem se z jeho hry, viděl jsem ho hodně vysoko, i z typovačky o šátek uvidíš, jak uh, lidi typovali Filipa, tak tímhle s tím odchodem, sorry, ty nejsi hráč Survivoru, nazdar, skončil jsi. Co si ještě ale myslíš, že uh, Filip řekl, že byl s Tomášem domluvený, s Tomášem Iterisem domluvený, že půjdou na půl. Když a, někdo vyhraje. Když to někdo vyhraje. vyhraje a... já, já se tady Musím vrátit k Robinsonovou ostrovu, kde hmm. vím, že byl hráč, který uh, ale ovlivňoval hlasy. To znamená, nebylo to o tom, až vyhraju, tak vás všechny pozvu na dovolenou a tak vám tam budou rozdávat peníze, třeba. Což můžeš, nikdo ti v tom bránit nemůže. Já vás všechny pozvu někam do dovčera, dobrá. To už jsou vyhrané peníze, s tím si dělej, co chceš. Ale používat uh, ty peníze v době hry, jako na úplatky, to je zakázaný. Myslím si, že to neporušil, hmm. že si jsou kluci prostě jenom domluvili, když to jeden z nás vyhraje tak jdeme na půl. Já s tím problém úplně nemám. A otázkou je, jestli tady ten nehráč, který tam jel... Teda začátku jenom, hráč, ale... Jel, jel, tam jenom na 30 dnů, nejspíš, a protože dal někde nějaký slip, nevím přesně, jak to bylo, tak, tak dal teda slip někomu, o kterém věděl, že ho nemůže dodržet, tak to je jako ale velký průserné. Tím bych to asi tady to téma uzavřel. Pojďme teď k rekapu 11. a 12. dílu. Začneme u 11., samozřejmě. Uh, bylo tam velký uh, souboj o odměnu jídlo, který vlastně lovci vyhráli, ale pak tam byla docela dost velká hádka. Až mě to překvapilo, já, co mě nejvíce pobavilo, aspoň, že, že Jack, který vlastně nehrál, já bych udělal to samý, by the way, uh, že Jack, který vlastně nehrál, potřebuje méně té energie tak uh, dostal kokos, jenže on to vzal trošku z jiného pohledu, že jsou rasisti, že Jack dostal bílý kokos. Černý Jack dostal bílý kokos. Přestaň s tím. S tím přestaň. to není vůbec o tom, že s tím, jsi jako černý. Přestaň. Uh, líbilo se mi na to extrémně vyjádření Bandurka, který řekl, ty vole, já jsem cikána, dostal jsem toast, takže to je taky rasismus. <laughs> takže Bandurko to zase po svým a to mě baví. Uh, co si ty o tomhle, o tomhle myslíš? O, tý sou, o tom souboji a následně i o tom rozdělování toho jídla. Dělal bys něco jinak? Myslím si, že Filip to rozdělil správně. Stejně tak i Jacob vysvětloval velmi rozumně Jackovi, proč, proč se takhle jako rozdělili a mělo to hlavu a patu. Akorát ten způsob komunikace je vidět, že už prostě mají averzi vůči tomu Jackovi, takže tam není úplně takový to milý vysvětlování. A Jack, on nemá co ztratit jako buď to si řeknu vojídlo a něco dostanu, i když vlastně jako bych měl držet hubu a krok a, a, a nebo nedostanu nic a jsem na stejné situaci, jako kdybych nic neřekl. Takže jako hra dobrý, chápu to a on si to uvědomuje. On říká, tohle je Survivor. Tohle není jako tady to. Tohle je Survivor. Chtěl urvat pro sebe co nejvíc. Za mě dobrý, takhle se to hrát má. Ale kluci samozřejmě se zachovali správně. Zase, Filip, chceš odejít? Proč jíš? Mohl moh svoje jídlo nebo svoji porci, já nevím, kolik toho snět, ale mohl se toho třeba vzdát. To jsem si úplně nevšiml, že by takováhle nabídka tam byla. A uh, od produkce tleskám, protože to jsou přesně ty věci, kdy survivoru uh, se z věcí, která vypadá jako perfektní vítězství, stane vlastně jako by jo. Takže za mě, za mě Pecka, za mě to bavilo. Uh, ale zase, pokud by byl správný vůdce v tom kmeni, a myslím si, že třeba na straně Pirát, aby se to tak stalo, tak prostě velmi chytře řekne všem, hele, tohle to je věc, která má tenhle kmen rozdělit a rozklížit a má nás rozhádat, ale my jako kmen si to nenecháme líbit a prostě teď si tu porci tady rozdělíme, co nejvíc spravedlivě to půjde a prostě do toho jako šáhnout jako úplně natvrdo, hele, budou si to dělit jenom ty, co hráli, stejně jde o nic, je to nic moc, a, tím, to jako, tím bych to uzavřel. Mně se to líbilo a tak prostě splnilo to ten svůj účel. No. Jak jsi viděl, tak potom se to probíral i v dalším nástupu, ano. kde Ondra chtěl, aby slyšeli, co se stalo s tou výhrou, že si to vlastně moc neužili, což je po odkrývání trošku karet toho druhého kmene, který se k tomu vlastně postavil úplně nejlíp, jak mohl, protože prohrál a stejně si to v té hlavě nastavili. No co, tak jako, víš, a pak viděli druhý den, že vlastně ten první kmen vlastně ještě to bylo horší, že vyhráli. Jo, za mě, za mě pecka. Pobavil mě ještě v 11. díle Radek, Levák Bob, který tam začal říkat taktika, jakou mají CIA a FBI. <laughs> mě to hrozně moc připomenulo Sheprda, nebo jak se jmenoval, který tam říkal, že to je agent FBI v americkém světě. Bývalý svobodému. agent. Jo, Bývalý jo, agent, no, pardon. Neza, neza, nezapomenul zapsán svými plavkami, ano. Ano, takže co vlastně... Na jeho, na jeho hru říkáš, protože teďka vidíme, že fakt tam teďka pobíhá ke každému a každému slibuje nějaké spojenectví. Radek? Ano. Mě Radek baví jako člověk. Baví mě i jak mluví. Je to člověk, který je chytrý a chytrýho člověka já fakt, to se poslouchá samo. Jo, jako má velmi, velmi, hezkou vyjadřovací schopnost. Ale zatím to vypadá tak, že se spíš kolem jako stahují mlčka, že mu všichni slibují jako jo, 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 ale e, asi ho vnímají. Nevím, jestli ho vnímají jako silný hráče. Ale bude se muset brzo brátit. A to je právě to, k čemu se pomalu, schylujem. Odpadne odpad, ne, odpad. E, odpadnou slabí, ať to nazýváme teda správně, odpadnou slabí. A ten zbytek si myslím, že to bude jako řilba. Viděl z nice amerického americký soutěže, vlastně jak tam tancoval. Teďka nevím přesně, co to bylo. Já jsem to viděl, no. Ale já jsem si koukal na Jou LinkedIn a on není blbej. On je chytrý chlap, vlastně má obrovské zkušenosti a obrovský z Microsoftu a tak dále. Zajímá mě, co od něj můžeme dále čekat. Ale to poznáš opravdu o tom, jak ten člověk mluví, to ani nemusím koukat jako na jeho linky, jo? Opravdu mm. ten člověk mluví velmi zajímavě, mluví, mluví moc hezky, proto jsem se o tom i někde vyjádřil, že Radek mě baví. A dal jsem si ho hned sledovat a vím, že mi hned reagoval někdo, kdo mu zpravuje Instagram, že se jim to líbilo, že jsem na něj zareagoval, uh, víc takových hráčů. Byl to, tohle je zrovna z produkce jako majsterštik, musím říct. Pojďme k aukci, která, která tam byla. Uh... Mně tam, tam, hrozně chybělo nějaký fakt jako hnusný jídlo. nějaký kravský mozek všem. nebo červíci. Mně to chybělo Fak Fakt, mi to, jsem čekal, že někdo něco bude za tím skrytým a budou muset sníst tady ten, tady ten hnus. Uh, obrovská reklama pro KFCčko. když, když tam byl KFC kýblík, tak všichni najednou řekli, je KFC a tak. Já bych to řekl taky samozřejmě. Co si ty o té akci myslíš? Myslíš, že tam byl prostě pro nějakou, víme, že Jenny tam chtěla ty bombony v té doze, protože Pirát tenkrát řekl, že tam se to občas chovává nějaká ta nápověda nebo nějaký dopis. Proto nechápu Piráta, že to nevydržel. To je podle mě jako největší hloupost, kterou jsem zatím jako v Survivoru viděl. Mm -hmm. Peníze na to měli, Mickey měl vedle sebe. Logicky za to, pokud s touhle z toho informací jdeš do hry, tak si to nesmíš nechat utíct. Jo, buď to jsem tam kvůli tomu, může dohrát, hrát, nebo se tam budu chtít jít najíst. Myslím si, že ty bombony splňovaly obojí. Ten cukr, který by jim to dodalo, a je to věc, kterou můžeš rozdělovat celému kmeni a vydrží to, vezmeš si to sebou na ostro. Plus to, že tam nejspíš může být něco skovaného. No, jako nebyla tam důležitější věc. Jako fakt ne. Nebyla, no. Jo? E, to, že tam nebyly hnusné věci, tak milý překvapení. Co mě, co mě mrzí je, a bylo to zajímavé, ulovte si vlaječky a budete mít budget. Ale trošku to rozbilo to, k čemu aukce má být. Aukce má být k tomu, že ty víš, že tam někde bude výhoda do hry. A že když odoláš všem těm pamlskům a všem těm možnostem, které ale se ukazují jako veřejně, teď kon do a teď kon tohle, a počkáš si na tu chvíli, kdy riskuješ teda samozřejmě, že tam nemusí být ta výhoda do hry, ale že tam bude přesně kravský muzeček a tak dále, tak to se úplně vytratilo zase. Jo, ne, že by, já, jsem, já jsem byl s dílou z aukce jako nadšený, myslím si, že to užili všichni, co tam byli. Viděli jsme ve větší pohodě, hodně úsměvů tam bylo. Já to zábava. Trošku to přesně Ondra byl vidět taky, že si to užívá. Já jsem si to u televize vlastně taky strašně užíval, ten díl a zatím byl asi to nejlepší, co jsme jakoby mohli vidět. Z toho pozitivního, samozřejmě jinak chceme vidět, jak se na sebe jako jsou naštvaný a trošku jako spolu bojou. Ale ten díl mě vlastně bavil i s těmi s těma vítkama, který jsem zmínil. Mikýš a jeho telefon. Uh, volal svý přítelkyni, Tady muselo být kolik? Tři hodiny ráno? Nikšo? Ano, ano. Čau? <laughs> prosím tě. Já jsem soutěžník, chcete být milionářem, potřebuji vědět, jak se jmenoval Richard Gear, postava Richarda Geera v Pretty Woman. Za a si srandu. No je to pravda, že tady jsme plus 6, takže pokud oni to natáčeli večer v noci, ano. dejme tomu bylo 9.10, tak tady muselo být plus 6-4 hodiny. Já mám třeba i mobil večer, mě by se nikdo nedovolal. Uh, jak mi kýře na začátku jsem nemusel kvůli těm, jakoby přesně tady těm jakoby věcem, který tam začal dělat, tak třeba to, že volal, že je v milionáři a potřebuje nápovědu, hele, jako fakt je to super. To je ten humor, který se mi líbí. Jo, to, mám rád. To držení tý, týče tý třeba, nebo tý gandalfský hole, to už zase koné. A bylo fajn, že i v takhle vypjatý, v jakoby psychicky náročný, emočně náročný situaci, byl schopen pořád ten humor do toho vstoup, jako dát, tím naplnil nás diváky, že to není jenom o tom ubrečeným. Přítelkyně teda k, taky klobouk dolů, že to takhle jako šikovně dala, protože ono to není jednoduchý nahlas. Tam uh, máš všichni tě poslouchají, víš, že to bude v televizi. A teď chceš sdělit ty city, a bylo hezký, že on ty city přece jenom sdělil, že jako to tam řek, jako hrozně mi schází, ale dám to. Ale co mě mrzelo, myslím si, že to je špatně, on v tým emoci začal mluvit i o tom, jak se vede v soutěži. Hele, mám to relativně v pohodě, jo, je to v klidu, daří se mi a to už si myslím, že jsou věci, které tam jako nemuseli zaznít. Ale ale fakt se mi tady vede brutálně dobře a uh, jsem, jsem tady fakt silnej. Hele, ale oni se dostalo to stalo taky. Já si pamatuju, ne, teďka popravdě, nevím, kdo to byl, zapomněl jsem, omlouvám se. Ale pamatuju si, jak jsem na to koukal a jsem říkal, ty vole, neříkej to. To jsou, to jsou přesně ty dvojí emoce, jo. Jedny emoce v tobě něco vyvolají a zároveň ze sebe v té emoci vysloukáš i něco, co tím může se potom vrátit jako mrnk, no. Pojďme k 12. dílu. Jenny uh, vlastně dostala v těch bombonech ještě z té aukce, tak tam dostala, že může poslat druhý kmen na hlasování, což je... Wow. Hele, já jsem vůbec nepochopil, jestli to opravdu je tak strašně silný. Jako jestli jo, tak o to víc říkám, že Pirát promarnil tu obrovskou příležitost, když věděl, že takováhle věc se tam může objevit a že prostě ty peníze na to jako měli, aby to, aby to získali. Získala to hráčka, která to bude umět chytře využít. A já já to chápu prostě tak, že jeden kmen vyhraje soutěže, že nemusí na kmenovku a ona to tímhle přebije. Takhle to alespoň chápu. Pokud jo, tak je to... To jsem ještě neviděl, ale já jsem neviděl všechny řady americké verze. Ale zase, přijde mi to jako strašná prasárna a já bych teda jako by byl secakra naštvaný, kdybych já tam vyhrál nějaký souboj jako kmen, radovali bychom se z něčeho a někdo by tam přišel a jenom by takhle hodil nějakou a já jsem si tamhle vydražil bombony a díky tomu ta vaše výhra se anuluje a místo toho my jsme jako, to by mě štvalo, já doufám, že to je ještě nějak jako podmíněný, že třeba jí se nebude týkat tak kmenová rada, že ona jako je safe, protože jinak mi to přijde a to používáme v deskových hrách jako overpower, no, jako věc. Ale zase, chtěli jsme twisty, chtěli jsme survivor, v survivoru není nic jistý, proč by měla být jistá výhra v soutěži, Jasně, no. Jako, je to sviňárna teda na Entou. Je, a lovce úplně to, pod, pod, ne, pod jim to nohy. Ale... Důležité je, kdo to má v ruce, protože pokud to zahraje dobře, a já si já doufám, že ženy to zahraje dobře, tak my jako diváci bychom měli mít alespoň nějaký zvrat zajímavý. No. Ale jestli to je takhle overpower, tak já bych hráčem v té hře a takhle mě to podrazit nohy, tak by byl strašně naštvaný. Pojďme k Martimu, tanečníkovi, ten se začíná, uh, začíná být hodně viditelný. Minule jsme si říkali v minulých dílech, že vlastně je takový nemasně neslaný. Ale teďka, co tam předvádí, tak uh, je to skvělý. mě to baví. Víš, jak byli nastoupený před tím soubojem o tu imunitu a jak se tam pustil do čeka, že bylo to fakt jako zajímalo, jestli jeho syn je na něj pišnej což uh, by vyvolalo samozřejmě reakci od Jacka, je to jeho biznis, Jackův biznis samozřejmě, uh, Ondra to tam nechával, protože to bylo zajímavý. Co si ty o tom myslíš? Jana se tam opřela také dočeká, že už je unavená z toho, že vlastně Jack Food sedí, že má bebíčko a co na to říkáš vlastně na tuhle debatu před tím samotným soubojem? Mě hlavně baví vždycky, jak Marty já bych se chtěl zeptat Jacka, jestli, a on mluví tak jako úplně jako tak divně, <laughs> jo, ale máš pravdu, vystrčil růžky, vystrčil je zajímavě, uh, zase, mínus bude Jackova schopnost fungovat v českém jazyce, protože uh, normálně by si mu řekl, co ti je do toho, to není vůbec tvoje věc, teď Jack tam hledal, it's not your, it's not your business, a, a teď jako, jako logicky vzato přesně do toho ti nic není a vůbec ti není do toho, jak funguje náš kmen. Já bych se schovával za ten kmen, protože tam máš aspoň nějaký zastání. Do toho ale Jack, že jo, teda Jacob, co kecáš, jo, a okamžitě ho tam začal vlastně natírat. A najednou jsme se dozvěděli, že Jackovo chování vadí více do lidem v toho kmeni, co jsem zatím jako by moc nevypozoroval, jenom tak pár náznaků tam bylo, ale evidentně ho mají plný zuby. Pořád je to Jackova hra každý si hraje tu svoji cestu a si vybudovává jinak, jak se dostat jako do sloučení nebo ideálně do finále, nebo to vyhrát. Jo? Jako Jack mě pořád ještě baví, jako je to zábavný člověk. Uh, nevěděl jsem, co si má myslet o tom jeho zdraví, ale zaznělo tam, že to říká doktor. Řekl to i Ondra. Co říká Ondra, je jedno. <hým> Důležité je, že Ondra říká doktor, řekl v tomhle tom případě. Takže za mě there's no question about it. Jo? Není o čem se bavit, prostě doktor mi řekl, že nemůžu nastoupit. A klidně bych se to skvával. Já bych chtěl hrát, já bych to určitě vyhrál, klidně. Ale doktor řekl, že nemůžu. Něco tam asi musí být vážného, když nesmí hrát. Zase, jako nehraješ, tak k čemu seš nám ale jako platný? Akorát jako je další krk, který musíme cítit. To je zase ta druhá strana té mince. Jo, my jsme tohle zažili u, Tomáše Zástěry a od dnes to Adam, kdy jsem mohl jako spakovat tam zástěravou jeden díl dřív a mohl tam zůstat celnej kluk, jo? ono všechno má svoje pro a proti. Takže uh, jsme se dozvěděli alespoň víc o tom, že ten Jack to teda jako nesimuluje, že to tak je, že neho nemají v pění moc rádi, což byla velká nápověda pro druhý kmen, aby viděli, jak to tam funguje. A od Martyho jako něco jiného septat, ptát, Jacku, proč vlastně furt nehraješ, je v pořádku, ale Jacku, jak na tebe bude pišnej tvůj syn doma, sorry, ale to už je přes čáru, to už bych ho poslal do prdele. Jako je to hra, pořád to musíme brát, že on třeba správně naformuloval tu větu takhle, aby ho vytočil, protože on se nechá vytočit velmi snadno, ale vlastně tou otázkou nechce odpověď. Chce jenom šťouchnout. K čemu ti je, že se vytočí hráč, který vlastně nehraje? No, vždycky to bude mít nějaký dopady na ten kmen. On to taky potřebuje pak někde vyventilovat, ten vztek, který se díky tomu v něm nahromáždí. A pak stačí fakt takový ten detail typu, je yeah, mrkový dort, ten mám rád, ten bych si dal, no ten si teda nedáš. A už, už je voj na střeše. A je to přitom o dvě, o tři hodiny klidně později. Takže jsou to ty hry, které nás vlastně baví. jak říkáš, byl chvilku nenápadný Marty, teď se začíná jako objevovat. Pro mě teda nápadný není, protože ta jeho mluva je taková, že já se vždycky všimnu. Jo, ale za mě super, za mě super. Akorát se divím, že to fakt jako takhle prošlo, že se jako někdo z jednoho kmene může zeptat druhý. Jo. Za mě by to skončilo, co ti je do toho nazdar. Tečka. Tak dělá to show. Jo, jako za mě ano. Jako divák, spokojený. Jsem nasycen. Poslední otázka, než se vlastně dostaneme na tvý tabulky. Nemáš chuť někdy tomu Jackovi přes tu televizi dát jako výchovnou facku, ať už konečně mlčí, že a Ať si to konečně přizná. Ale právě, že díky tomu Jackovi se tam aspoň jako i něco děje víc. Jo, protože samozřejmě ty rozhovory o těch aliancích a to jako budeme kopat někde imunitu a co když tohle a tamto, mm -hmm. toho je vlastně hodně. Jack je ale postava, která tam dělá něco, co tam doteďka nebylo. Mm -hmm. Jo, a vlastně i ten protipol toho Jacoba byl skvělý. Proto teďko jako odešel Jacob, ty jako mě to vlastně štve, jako diváka, že se tam tohle jako mohlo dít. No, už jsme to probrali. Tak... Prostě mě to štve. No. Zbývají na tvé tabulky. Pojďme na ně. Tahle tabulka ukazuje, jak si kdo vede v boji o imunitu, v jakém pořadí vlastně vypadává. Následně podle toho se mu počítá skoré pravděpodobnosti a Martin Mikiska je neskutečně silný, co se týče těchto z těch individuálních věcí. A to, že má jenom dvě imunity ze čtyři, jako fakt jako náhoda, protože i včera mu to spadlo nějak těsně před, uh, před tím, moh, moh, mít třeba třetí, takže jsem zvědavý, jak si kluk povede. Chtěl, můžete do toho skočit, prosím? Jasně. Uh, chtěl, jsem se ješ, chtěl jsem se zeptat na toho Mikíře ještě, to jsme zapomněli, že on znovu řekl, že dejte mě do toho, dejte mě do toho trůlelu. Uh, co si ty o tom myslíš, že furt taká nasazuje svůj krk? I Ondřej se pozastavil. Tam nějak, já jsem si nevšiml, že by byl v nějakém duelu, kde by nasazoval krk. Všechny ty duely byly jasně daný, kdo odejde. To si ti to chodí do duelu. Co tam jdeš jenom zahrát? Tak náhoda je blbec. Že ne, ne jako, a že ne. si to ten film mohl jako rozmyslet, ne. víš? Jako to bych se bál. Když má spolu strávit tolik času, ten má tu jasnou informaci. Prostě si tam jdeš jenom zahrát. A okay. za mě to dělá dobře, protože se připravuje na to, kdyby ho ten duel nějaký potkal. Ale vlastně mě to všechno kazí. Ten duel fakt takhle odfláknutý kazí všechno. Kazí i to, kdo se toho duelu zúčastnil, kdo si ho vyzkoušel. Duel má být věc, která ti jde o život. Honí tě někdo s kudlou v tunelu a ty mu buď zrneš nebo ne. Právě proto říkám, že já bych nikdy nenasazoval svou. Ale tady ho nenasazuješ. Vždycky byl v duelu, kde někdo věděl jasně, že odejde co tam chceš riskovat? To je daný, Ježíši Kriste. No že tak... někdo mě přepne a řekne, než abych ne, seděl vlastně na tý... odcházet, Ne, než na té levečce a koukal, jak tam někdo hraje, tak se jdu zahrát já, Ježíši Kriste, jdu do toho to samý. Okay. Ale podívej se na statistiku toho, kdo si nevede vůbec dobře v individuálních věcích, v individuálních hrách a vůbec se nedařilo třeba Jakubovi, nedaří se Pirátovi a nedaří se Jackovi. Je super, že třeba Jacob do Jacka hodně jako šije, že jako nenosí body, ale Jacob v těch bodech si rozhodně neved líp než Jack, a můžeme se potom podívat i na další tabulku, která ukazuje, jak si vedou v individuálních hrách. Já jsem si dovolil dát tam tabulku, jak si vedou hráči v porovnání s hráči z předchozích řád. Možná to někoho bude zajímat. Ty tučný jsou ty, co jsou teď v aktuální řadě, a pak ty ostatní jsou samozřejmě z těch předchozích řád. Takže Martin Mikiska samozřejmě jako absolutně nejvyšší úspěšnost toho, že by mohl urvat další imunitu. Rovná se Tomášovi. Je Tomáševo o něco dokonce horší, jakoby, jo. Já si vedu relativně dobře, to jsem byl docela překvapený, že jsem měl takhle velký číslo, ale podívej se, kde je Veronika. Čtvrtá. Ze všech hráčů Survivoru je Veronika čtvrtá. Tomáš, náš Tomáš, náš superman Tom je až pátý třeba, jo? jo Jennifer to kde je vysoko, jako ty <laughs> procenta <laughs> jsou skvělý, samozřejmě se to bude teprve profilovat čím víc, jako pro, šancí o to získat imunitu budou mít, ano. tak ty čísla budou relevantnější, ale myslím si, že tohle z to srovnání uh, je asi zajímavé, ne? Co mu říkáš, Je to tedy, skvělý, mně se to líbí, že okay, bych to aktualizovat vždycky. Statistika sledovanosti uh, z Instagramových profilů Uh, ta, úplně ten poslední sloupeček je, kolik procent si v letošní série kdo urval pro sebe. A nejvíc uh, to má zase Martin Mikiska, jemu to stouplo uh, o nějakých 118 tisíc lidí. To znamená, ze všech těch lidí, kteří na Instagramu začali sledovat letošní sérii, letošní hráče, tak si urval si jich 34%. Třetina všech sledujících je tam jenom kvůli Martinovi Mikiskovi. Jo? Tak ti je to velký ti ten nevypadne. Ten tam, ten tam, ten toho, tam, tam nechá ten ten toho tam produkce nechá. Ne, to jako s nadsázkou, ne, samozřejmě, když se mu nepovede, ne. tak vypadne, ale jako je majsterštik. Mě baví. A tebe taky začíná. Ale jako, jo, ale tak někdy ten humor je na straně takový, nebo je zahranou toho, co mě se líbí. Ale vůbec, tady vidíš, lidem se to líbí. A líbí se to nejenom lidem, kteří už ho předtím sledovali, ale líbí se to o 118 tisíce lidem víc, než předtím. Jo? Takže, a on má dobrý kontent na Instagramu, je vidět, že ta skupina, která za ním stojí, že fakt jako tam furt něco cpe. Jsou dva kluci. Jo? Ale, ale podívej se to v obrovský procento. Hádej, kdo je druhý? Ornella. <hým> Ornella si z budžetu urvala 16% sledujících. Jo? Není to proto, že jsou to takový víc kontroverzní osoby? Já si myslím, že ta Ornella tam byla strašně klíčová právě opravdu pro ty mámy s těma dětma, že tam měli někoho, s kým se jako můžou, můžou spojit. Jako já teď mám děti, ale chtěla bych být taky v Survivoru, ale je tam Ornella, tak já budu sledovat Ornellu, jak si povede. Jo, ale já bych tam chtěla taky. A proto ji začali sledovat Ornella, ale jede dobře Instagram, já ji sleduju samozřejmě i dál a jako ona umí s tím Instagramem pracovat. A pak jsem tam přidal ještě poslední dva řádky, když se podíváš, jak se vedou na Instagramu sledující vůči lidem, kteří už vypadli a lidem, kteří tam ještě zůstali. Jo? Tak tam ten poměr těch lidí, kteří jsou ve je samozřejmě už teď větší. Tam nějakých milion 200 tisíc sledujících to na Instagramu je pořád vůči těm lidem, kteří tam zůstali. Ale překvapil mě ten předposlední sloupeček, že z těch, co jim narostly tenhle styl sérii, tak víc lidí sleduje přece jenom ty lidi, kteří jsou veře než ty lidi, kteří odešli. Takže to je motivace. A je to relativně vyrovnaný. Ano, je to, je, to, je to pěkný, protože si myslím, že to odpovídá tomu, že budou lidi více sledovat hráče, opravdu hráče, hráče, kteří hrajou, ne ty, co vypadly. je Jack, že je tak nízko. Hele, lidi, kteří mají přes 30 a něco, to mají prostě těžký. Já mm. jsem to zažil, takže vím, jak to funguje, opravdu 23 let holka v plavkách na pláži vždycky urve víc sledujících než manažer hotelu, který drží skleničku s dobrou whisky. Prostě to tak bude. Vždycky. Jo, děláš show v týře. Uh, ale to cizince nezajímá. Ten Instagram je vlastně jakoby celosvětový, a když uvidíš holku v plavkách na pláži, tak nemusíš rozumět vůbec tomu, že nevíme v Survivoru dáš tam like, bude, se ti sl bude sledovat její fotky. Mm -hmm. Protože to je prostě holka v plavkách. Jo? Uh, Kulaky sledujeme taky. Jo, no, já je jako samozřejmě všechny, ale uh, v tomhle směru, říkám, že holky to mají třeba survivoru těžší, tak si myslím, že zase na Instagramu to mají lehčí. Jo? Moje soutěž. Kdo vítězí? Tohle to je moje soutěž o ten šátek, jak jsem tady vypsal. Zvláštní je, že nikdo nevodhád ani, ani Jakuba, ani Filipa, že vypadnou. V těch sloupečkách není jediný typ, uh, že by kluci vypadli takhle brzo. Jo, je to tam teda, zrovna jeden typoval Filipa o, o pořadí dřív a jeden zase Jakuba o pořadí později, ale obecně oba dva kluci byli typovaný spíš, že se dostanou dál. Však, já se o to větší vědčení. zklamání, že odešli ne, nebo že museli odejít, to jedno, to budeme nazývat. Takže tabulka se nám nezměnila, vidíte, kdo si vede v těch svých typovačkách nejvíc ale jsme ve třetině, jsme teprve třetině, ještě se to bude hodně měnit. Dá se tam ještě přihlásit? Nedá, právě otázka. Bylo by to nefér, protože samozřejmě s přibývajícím koncem se dostává za správný typ víc a víc bodů a tyž by jako nový hráč by naběhl, už by měl menší půl a tudíž by měl větší šance, že se trefí. Takže opravdu to byla soutěž, která byla vypsaná asi na čtyři dny předtím, než začal Survivor, a těch asi 51 nebo 52 lidí, co, mi, co se mi do té soutěže přihlásilo, tak závodí v téhle tabulce. Tohle jsou výsledky soutěží, ať o odměnu nebo o imunitu, nebo individuální nebo kmenovou. To znamená, ty čtyři sloupečky, které vidíte na konci, 22, 23, 24, 25, nebo 26, tam máme 29, dokonce tam máme 28, tam mám chybu. Jsou dny, kdy se ta soutěž konala a zatím jsou potom body, jestli ten bod přinesl tým, ten hráč za tým 1 nebo za tým 2. X znamená, že se dělal na lavičce, že byl přítomen, ale nezúčastnil se hry. A z, těchhle, z těch plusových a minusových bodů je potom zatím ten sloupeček procentuální, který ukazuje, jak si ten hráč vlastně vůbec vede, když je nasazený do soutěže. A v těch prvních sloupečkách je potom nějaká sumarizace. To znamená, první sloupeček je, kolikrát ho tým nasadil do hry a kolik bodů se mu povedlo přinést z těch nasazení. A tam, když se podíváš, tak obrovským překvapením je třeba Iva. Ivě se naprosto skvěle daří v soutěžích. Přitom jsem ji velmi často viděl i na lavičkách, jo. Mm -hmm. Uh, takže to je asi to důležitý a potom ta úspěšnost tam vyjádřená samozřejmě procentama. A jak jsem zmiňoval, pojďme se podívat, jak si ved Jakub Bína. Má úspěšnost nějakých 57% a jak si ved Jack. Jack má nějakých 63%. Kdyby tuhle tu tabulku měl Jack v ruce, a jak by nadával, hele, ty v těch soutěžích, ale jako vůbec nenosíš body, tak by takhle přines tu tabulku a řekl by, víš, kdo z nás dvou ty body nenosí? Ty je nenosíš, chlapče. Ty, který děláš celý život fitness, tak jsi horší než já. Je to samozřejmě zavádějící, protože ano. jsou to kmenové souboje, ale přesto Jakub je ze 14, ze 14 nasezení jenom 8x přines bod, a Jack z 11 přines 7. Prostě Uh, není to úplně to, ty jsi ten největší loser, který tady je. Fakt ne. Jak si teďka myslíš, že to ovlivní tu, hru, když vlastně Filip a Jacob jsou, jsou pryč? No, z pohledu těch těch tabulek se můžeme podívat ještě, že se nám vlastně spojili, tam nahoře byly ty kmenové síly a ty kmenové síly jsou teď relativně vyrovnané. Takže opravdu po každý bude překvapením, jestli to vyhrají lovci nebo titáni. Už ty nůžky nejsou tak rozevřené, jako byly na začátku. Jack bude mít vždycky ten svůj handicap v tom věku a plus minus teda nevíme, jak ten noha, kotník, nevím, co všechno tam je špatně. Uh, myslím si, že se ho bude kmen chtít zbavit už jenom kvůli té pověsti, kterou sebou má. Tabulka to ukazuje jinak, než jak vnímáš toho člověka ve hře. Já, když jsem viděl naše výsledky ze hry, tak jsem taky pak jakoby zjistil, že vlastně ty hráče jsem vnímal jinak, než byla opravdová skutečnost. To by si tam fakt jako musel jako kalkulačka opravdu dělat přehled o tom, kdo si je, jak vede a to tam jako nestíháš. Tam opravdu ta sociální hra je hrozně důležitá a ty v té sociální hře vůbec nevidíš špatného hráče jako tak špatného, jak on vlastně je a naopak toho hodně dobrýho. Když to nebude umět prodat, tak ho vůbec nebudeš a Podívej se na tu Ivu. Iva neumí prodat to, že je skvělá. A protože jsme měli imunity srovnaný s hráči z předchozích řad, tak jsem zkusil, ale já myslím, že nemám naší řadu celou, nejsem si jistý, zkusil jsem se řadit aspoň hráče, jak si vedli v hrách, s dalšíma hráčima uh, jiných řád. Třeba to pro někoho bude zajímavý nebo ne, já pořád budu vyzdvihovat tu Ivu, ale zároveň naši favoritku Kristýnu, Protože Kristýna si vede taky velmi dobře, takže to vypadá na bouchaně. A podívej se, Žaneta, která loni vypadala úplně fantasticky, tak pak ona vypadala jako první, jako první porodce se, se stala. Že jo? Takže silná holka to taky potom může jakoby hodně odmíst, takže uvidíme, jak se holkám povede. A teprve pak tam nastupuje první z kluků, a to je Bandurko co se týče nošení bodů v hrách. Samozřejmě zase se ta tabulka bude aktualizovat podle každý další soutěže, která jako proběhne. Chtěl bych poděkovat našemu hlavnímu partnerovi, který je Kinobox. Kinobox 93. Pokud budete chtít se kouknout na naše předešlé díly, tak je najdete na jejich YouTube a taky nezapomeňte stahovat jejich aplikaci, kterou mají novou a mě osobně se velice líbí. No a asi bychom měli poděkovat našim divákům. Děkujeme za vaše komentáře, Uh, musím říct, že jsem zrovna teď z Velikonoce se úplně nevěnoval odpovědím, ale uh, věřte tomu, že si je rozhodně čteme a že jste přínosem, alespoň teda drtivé většině vašich uh, připomínek. Díky moc. A já doufám, že se vám tento díl i bez našeho hosta líbil a doufáme, že příště už tady budeme mít opaku hráče. Chceme hráče. Chceme hráče. A tímto bych to vlastně ukončil. Tak se mějte hezky a děkujeme. Ahoj, ahoj, za příště. Čau. Čau.